Ahoj děti, já vás zdravím, doufám, že se máte dobře a dneska bych se s váma chtěla podívat na odečítání od čísla 20. My to budeme zítra probírat ve škole s dětmi, takže vždycky večer vám předtočím video, abyste pochopili, jak pracovat a odečítat od čísla 20. My už víme, že číslo 20 můžeme mít složeno ze dvou desítek. 10, to je ten náš svazeček, a 10 jednotek, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, které když rozhodíme, máme 10 jednotek, ale kdybychom je dali do svazečku, tak z toho máme desítku. Takže číslo 20, budeme na to myslet, že číslo 20 jsou vlastně dvě desítky. Takže se můžeme podívat na první příklad 20 minus 3. Vždycky si představíme, že ta dvacítka je složená ze dvou desítek, protože víme, že 10 plus 10 rovná se 20. Takže 20 minus 3 víme, že rozložíme na 10 a 10 a od té druhé desítky budeme počítat s tím číslem, jako kdybychom odečítali od desítky. Ale víme, že dvacítka je složena z desítky a z desítky. Takže vždy odečítáme takhle přesně stejně, jako kdybychom odečítali od desítky. Děláme takový rybníček. Takže budeme pracovat s tím, že myslíme, že pracujeme s číslem 20 a víme, že to číslo 20 je složeno ze dvou desítek. Takže my si tu trojku, aby to pro nás bylo jednoduché, odečteme od desítky. Takže my víme, že 10 minus 3 je kolik? Je 7 jednotek, ale nesmíme zapomenout tam připsat tuto desítku. Takže nám vznikne výsledek číslo 17. To je to 10 minus 3 je 7. A s touto desítkou je to 17. Podíváme se na špejličky. Pokud tomu nebudete rozumět, zase si vemte na pomoc špejličky. Takže my víme, že číslo 20 je složeno z jedné desítky a z druhé desítky. Tu si rozhodíme do těch jednotek, do těch deseti jednotek, ano. Takže 20 minus 3. Máme tady dvacítku minus 3. Odebereme tři špejličky a vidíme, že to je 1, 2, 3, 4, 5, mezírka 6, 7 a s desítkou je to 17, ano? Tak a na číselné ose si to ukážeme. 0, 5, 10, 15, 20. Takže 20 minus 3. Zase vidíme, že ta dvacítka je složená z jedné desítky, to je tahleta. A z druhé desítky, to jsou ty rozložené, tady ty jednotky, ano. Takže 20 minus 3, minus 1, 2 a 3. Že vidíš, že 20 minus 3 je 17. Ano, protože od této, toto je ta první desítka, to je ta v tom svazečku. A tady je ta druhá desítka, to jsou ty rozhozené špejličky. A 10 minus 3... 2, 3 je 7, ale s touto desítkou je to dohromady 17. Tak, jdeme na další příklad. 20 minus 5. A zase si pamatuj to, že tu dvacítku, jako bychom měli rozloženou na 10 plus 10. A zase jednotky si odečteme od té druhé rozhozené desítky těch špejliček. Takže víme, že 10 minus 5 je kolik? Ano, je 5. Ale nesmíme tam zapomenout tu připsat tu desítku. Takže 20 minus 5 rovná se 15. Ukážeme na špejličkách. Takže 20 je desítka a 10 tady těchto špejliček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trošku posunu. Takže 10 minus 5. 1, 2, 3, 4, 5. Výsledek je 5.
Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A s desítkou je to 15. Ano. A 20 minus 5 na 8 minus 5 je 20 minus 1, 2, 3, 4, 5. Takže opravdu vidíš, že 20 minus 5 rovná se 15. Další příklad. Máme 20 minus 8. Takže zase víme, že 20 je složena ze dvou desítek. Od té jedné si odečtu těch 8, kolik je 10 minus 8. Ten náš pomyslný rybníček si uděláme. Kolik je 10 minus 8? To je tady ta desítka. Minus 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Minus 8. Takže zakrýme 8 špejliček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 10 minus 8 je 2. Ano, ale s tou desítkou to nebude 2, ale 12. Ano, takže ještě jednou. 10 minus 8 je 2. Ale nezapomenu tady na tu desítku. Takže to je 12. Dobře. 20 minus 8. Takže si ukážeme 20 a minus 8. Minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 20 minus 8 je 12. A poslední příklad. 20 minus 9. Takže zase si pamatovat, že 20, jako kdybychom měli rozloženou na 10 a 10. Od té druhé desítky si odečteme tu devítku. Myslím špatně, ale kreslí jednou rukou. Takže 10 minus 9 je kolik? Ano, slyším dobře, je 1. A nezapomenou tam připsat tuto desítku. Co píše špatně to jednou rukou. Takže ještě jednou. Máme 20, to je 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, minus 9, takže zakryjeme 9 špejliček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže to je jedna špejlička, 10 minus 9 je 1, ale s touto desítkou je to číslo 11. Takže jsme počítali dobře. A 20 minus 9 je 20 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže to je 11. Takže budeme rozumět. A to samé vlastně bude i s rozklady. Takže 20 rozložíme na 9, takže od ruchu jsme říkali, že odečítáme a spodek se začítá, takže 20 minus 9. Uvědom si, že tu 20 zase rozložíme na 10 a 10, takže kolik je 10 minus 9? Je 1. A nezapomenout tam na tu druhou desítku, takže to bude 11, ano? Takže 9 plus 11 rovná se 20, protože 9 jednotek plus 1 jednotka jsou je 10 jednotek a 10 jednotek plus tato desítka je 20. Takže u rozkladu ze zhora odečítáme a spodek se sčítá a dá ti ten výsledek nahoře. Tak, třeba 20 rozložíme, uvědom si, že to 20 vlastně je jako 10 plus 10. A to rozložíme na třeba 7. Takže od vrchu odečítáme. 10 minus 7 je kolik? Je 3. A nezapomenu tam připsat tuhle druhou desítku. A sčítá, dole se to sčítá, takže 7 plus 3 je
10 jsou jednotky toto, vzadu ta čísla, a 10 plus 10 nám dá dohromady 20. Ano, takže ze zhora se to odečítá a zjistíš to třetí číslo. A spodek, když potom máš už ta čísla zjištěna, to číslo, tak když si to sečteš, tak vlastně si uděláš kontrolu. To jsou rozklady. Ano, a poslední příklad, třeba 20. Rozložíme, zase si myslí na to, že to je vlastně těch 10 plus 10, aby se ti to dobře počítalo. Rozložíme třeba na 2. Takže od vrchu to odečítáš. 10 minus 2 je 8. A nezapomenout tam tuhle desítku. Takže od zhora se to odečítá a spodní čísla se sčítají a dají ti vlastně ten rozklad celý plný. Takže 2 jednotky plus 8 jednotek je 10 jednotek a 10 jednotek plus 10 se rovná 20. Že myslím, že byste to z tohoto videa mohli pochopit. A pokud ne, tak si vezměte na to ty špejličky. Třeba ten příklad 20 rozložíme na 9, ano. Takže 20 máme z této desítky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 20 rozložíme na... Si tady vezmu tento sešit, moment... vaši písanku, takže 20 rozložíme na 9, schováme 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 20 rozložíme na 11, na 9 a 11. Ano, že jsme schovali těch 9 špejliček a 11, ano? Tak. Já si myslím, že byste to z toho videa mohli pochopit. A pokud ne, tak je potřeba procvičovat, vzít si na to špejličky. A důležité je vědět, když odečítáme o 20, že si to máte jako kdyby rozložit a představit si tam ty dvě desítky. Ano, takže ještě jednou 20 rozložíme na 7. Moment, já tady si tuto posunu, že tady to vylizoučko u sebe. Takže 20 rozložíme na 7, takže schováme těch 7. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže nám zbyde 13. Takže 20 rozložíme na těchto 7 a 13. Ano, protože víme, že 20 si máme představit jako desítku a desítku. Od té jedné desítky, od té zadní si odečteme těch 7 jednotek, takže 10 minus 7 je 3 a s touto desítkou je to 13. Čili kdyby tam byla jenom trojka, že 7 plus 3 není 20, ale jenom 10. Proto se tam musí připsat ta desítka, aby to dohromady dávalo 27 jednotek plus 3 jednotky je 10 jednotek plus 10 je 20. Takže se mějte hezky, počítejte, procvičujte a jste šikovní. Ahoj!